Zdravím, dneska tady máme ochutnávku velkopopopického kozla. Bílý lehký. Dávejte pozor na to jsem ještě v životě neviděl. Bílý lehký, ty vole. Já jsem černýho kozla, normálního kozla. Ale tohle jsem ještě neměl. Mám tady k tomu jen chálet. A koukám na myš. Musí být. No. Pokud pijete něco dobrýho nebo jíte něco dobrýho, přeju vám dobrou chuť a na zdraví. A my to jdeme ochutnat. No. Chutná to hodně divně. Ale má to 3,5 alkoholu, což je tyvo docela dobrý. Bílý, lehký, no tyvo jako lehký. Lehký to je, ale ta chuť je taková prostě nevýrazná, o ničem. Takový prostě, neřeknu si, mám chuť na bílýho kozla. To si asi neřeknu, to fakt ne. No, to musím přetrpět, za mě jako nejhorší kozel, co vydali. Jo, tyhle nevím, co bude další kozel. Kozel šedej. Asi to můžu takhle udělat, ale za mě to je to velký zklamání. Jako tyhle bílej kozel. No. Ty pičo. Jak to budu muset přetrpět, no, k tomu jídlu, aspoň, že to můžu zajíst, mám ty kyselý okurky. Kaši. Tak to byla asi kůře. Vypadá to tak. No nic, no, tak jako abych to asi ukončil, ty pičo. Skoro 3 minuty recenze na bílýho kozla, no tak to jsem zas přepál. No necháme to takhle hele bejt, necháme to tak ležet. Lepší než to nechat běžet. A všem přeju hezký zbytek dne a bílýho kozla fakt nedoporučuju.